Vítám vás v zelené třídě, mobilní digitální učebně, která odpovídá našemu konceptu přírodovědných laboratoří. Žáci zde získávají nejen teoretické znalosti, ale hlavně praktické dovednosti v oblasti STEM, neboli přírodních věd, matematiky, ale i robotiky a kódování. Žáci zde pracují takzvaným badatelským způsobem, mají vždy zadanou nějakou hypotézu, nějaký úkol a prakticky si ověřují danou hypotézu za pomoci počítače a hlavně senzorů PASCO pro měření jednotlivých přírodovědných veličin. Tady mám třeba bezdrátový senzor pro měření teploty a závěry potom prezentují svým spolužákům na interaktivní tabuli. Koncept mobilní třídy umožňuje bádat nejen zde ve třídě, ale díky nízké hmotnosti celé stadii můžeme jednoduše vzít ven do přírody anebo třeba do dílen školy.